Známo, že ten úplně tyhle vyhrocený souboje nemá úplně rád, ale pozor tady, Valeš! Okamžitě střílí. Světlík na balonku natahoval, hůl! To okamžitou střelu nehledal, žádnou nahrávku. Pozor, tady výborná otočka Valeše, kooperace. Musel nepovedlo vniknout z páru libereckých hráčů, tady Bitman přímo na středu hřiště. Smutný to zkusil. Bitman mádlo zkouší vystřelit, trefil to naprosto. Světlík opět nabíral. Obrana příliš nepomohla v první třetině a tak tedy poslali do brány. Na to jde hodně pomalu a ten se v trestné hledal kuklu, ale tomu projel balonek mezi nohama. Máme tu situaci 2-1. Mixi polídal tuhle situaci, ale už nikoli. Valeš. Ten stále se drží svojí sásky a vstřeluje 9. gol. Macháček. Ten dostal poměrně dost prostolu a výborně obkličkoval.